Dobré dopoledne všem. Vítám vás u dalšího pokračování online vysílání pod hlavičkou časopisu Control Engineering. V letošním roce začínáme stejně, jako jsme začali loni, tedy aktuálními trendy v průmyslovém internetu věcí, přičemž vás vítám již u čtvrté edice pod stejným názvem. Doufám, že si užijete toto vysílání, ať už je to teďka s námi online, případně ze záznamu, který bude opět k dispozici nejen na našem kanále YouTube, ale i na dalších místech, které možná naleznete. Rád bych vás přivítal nejen jménem svým, které zní Lukáš Smilík, ale také jménem společnosti Trade Media International u tohoto vysílání, které bude trvat asi hodinu až hodinu a půl, takže prosím, udělejte si pohodlí, kdyby vás cokoliv trápilo, bylo nás špatně slyšet nebo byl nějaký jiný technický problém, tak vás poprosím, použijte chat a upozorněte nás na případné nedostatky. Bez dalšího otálení bychom začali s naplánovaným programem. Na úvod jsem si dovolil osobně přichystat takové malé shrnutí aktuálního stavu, který neustále prochází nějakým vývojem, a říci, jak na tom průmyslový internet věcí v České republice, potažmo na Slovensku, je a jak zapadá do celkového konceptu průmyslu 4.0, o kterém se hovoří stále na každém kroku v podstatě. Svůj příspěvek jsem nazval trošičku lakonicky Průmysl 4.0 jako cesta, nikoli cíl, a jaké je současná role průmyslového internetu věcí v konceptu Průmyslu 4.0. Začal bych jenom velice krátce o společnosti Trade Media. Tu předpokládám většinou znáte, takže nebudu širokosáhle představovat. Pouze upozorním, že většina informací, které zazní v tomto příspěvku, je čerpáno zejména z časopisu Control Engineering, kde se této problematice věnujeme v podstatě v každém čísle. V podstatě i pro tento letošní rok číslovku 2017 existuje jakási speciální linka ve všech číslech, a je to seriál o průmyslu 4.0, kde se chceme soustředovat nejen na obyčejnou teorii, ale zejména na nějaké případové studie využití právě průmyslového internetu věcí v průmyslu. Takže určitě doporučuji, pokud nepatříte ke čtenářům časopisu, tohodle média také využít. Když hovoříme o průmyslovém internetu věcí a průmyslu 4.0, je to v České republice terminologicky trošičku rozdílné než třeba jinde ve světě. Asi víte, že v Americe o nějakém Industry 4.0 ani tolik nehovoří, ale hovoří právě o využití průmyslového internetu věcí a mají mezi tím jakési rovnítko. V České republice spíše hovoříme o průmyslovém internetu věcí jako o technologii dosažení průmyslu 4.0, který je vnímán více koncepčně. Co se týká současného stavu, tak na rozdíl od loňského roku, když jsem říkal, že se nám zdá, že jde jenom o nějaké si akademické debaty, které nikam nevedou, tak opravdu je vidět, že firmy se snaží přicházet daleko více s nějakými reálnými aplikacemi pro průmysl 4.0. A dochází i k jakémusi pochopení na trhu, že ne vždy to musí začít miliardovými investicemi do veškerého nového vybavení, ale různé koncepty se dají skládat postupně. Já bych vás poprosil tady možná, kdo byste měli zájem i k tématu se vyjádřit, nechávám tady na chviličku kontakt na sebe. Pokud byste nesouhlasili třeba s tím, co zaznělo, tak vás už nyní vyzvu k možné účasti na dalším vysílání, které jistě ještě v letošním roce proběhne, takže jste vítáni pokračovat v této diskuzi také sami. Co se týká konceptu internetu věcí obecně, tak Česká republika
vidí jakýsi příslib, nebo existuje už nějaký rozvoj celkové sítě pro internet věcí, kde tím tahounem bezesporu je společnost T-Mobile. Níže můžete vidět jakousi síť pokrytí, která je dokonce ale z loňského roku, a současný snímek by ukazoval to pokrytí ještě větší. Napomáhá tomu určitě i rozvoj konceptu chytrých měst, kde využití internetu věcí je prosazováno snad ještě rychleji než v průmyslu, a v současné době vstupuje na ten trh sítí pro zajištění internetu věcí čím dál tím více společností, a dá se říct, že ta příprava, infrastruktura pro jeho využití je určitě už na takové úrovni, že se o tomto konceptu dá hovořit v reálných obrysech. Pokud chceme hovořit o internetu věcí do průmyslu, tak vybral jsem tři takové základní otázky, kdy by v podstatě firmy měly o tomto konceptu uvažovat. Měly by o něm uvažovat, pokud chtějí automatizovat tak, aby mohli rychle reagovat na poptávku trhu. Asi jste jistě slyšeli, že průmysl 4.0 je o masové individualizaci, tedy možnosti vyrábět sériově hromadně, ale s velice specifickými požadavky zákazníků. To ten průmyslový internet věcí může určitě pomoci udělat. Pokud chcete zvýšit celkovou efektivitu zařízení, je to opět místo, kde se dá hovořit o průmyslovém internetu věcí, a stejně tak téma pro Čechy toliko typické, kdykoliv je snaha někde na něčem ušetřit, tak opět investice do infrastruktury průmyslového internetu věcí je možnost, jak odhalit zbytečné plýtvání a zajistit nějaké úspory ve výrobě. Jaké jsou hlavní přínosy? V podstatě vychází z těch otázek, které byly uvedeny, tedy zvyšování účinnosti celého procesu je bezesporu číslo jedna, ale dochází také k vytváření nových obchodních modelů a v podstatě pro firmy taky nových zdrojů příjmu. Není neobvyklé, že při využití konceptu internetu věcí, případně průmyslového internetu věcí, řada firem nachází další možnosti, s čím by mohli obchodovat po dokončení výrobku. Veškeré data, které z výrobku můžeme získávat, tak jsou dále uplatňována třeba v servisu nebo v nějakých doprovodných činnostech. Kde internet věcí bezesporu hraje prim, tak je to predikce, už to prediktivní údržbu nebo zajištění bezpečnosti strojů sledování nějakých elementů. Je to místo, kde průmyslový internet věcí opět nachází největší uplatnění. Jak už jsem zmínil, opravdu dneska už to není o nějakém akademickém povídání, ale existují řada případových studií, které hovoří o využití průmyslového internetu věcí. Povětšinou jsou to projekty s velice rychlou návratností a s možnostmi velkých úspor ve výrobě. Já bych doporučil opět archiv časopisu Control Engineering, kde už řada z nich byla publikována, a určitě v tomto trendu budeme pokračovat, takže je možnost vyhledat si v archivu určitě nějaké koncepty, které už byly uplatněny, ať už to u nás nebo v zahraničí. Jak jsem zdůraznil už na předchozím snímku, ten hlavní přínos je možnost optimalizace provozu a zvyšování třeba efektivity údržby, přičemž se taky zbavuje spousty činností, které musely být vykonávány pracovníky manuálně, a v mnoha případech to proto bylo takto neefektivní. Současný rozvoj těchto technologií a spousta řešení, které už byly představeny, možná budou představeny určitě i v dnešním programu, dokazují, že ta infrastruktura pro zavádění internetu věcí, rozšiřování, využití velkoobjemových dat či cloudových služeb opravdu existuje a bude docházet nadále k růstu, a proto si myslíme, že je dobré sledovat tento trend využívání internetu věcí v průmyslu. Vybral jsem jeden případ využití průmyslového internetu věcí,
pro vzdálené monitorování. V podstatě jde o koncept, který není vůbec nový. Vzdálené monitorování je téma, o kterém se hovoří už řadu let. Nicméně díky větší komunikaci strojů mezi sebou, tedy podstatou konceptu průmyslu internetu věcí, je možné získávat více dat, které k tomu vzdálenému monitorování napomáhají, aby bylo účinné, jak se od konceptu vždy slibovalo. K tomu ale je potřeba uvědomit si nějaké tři základní otázky nebo základní kroky, pokud chceme využít tohoto konceptu pro vzdálené monitorování, a to zejména učit si, co monitorovat. Big data určitě je zajímavý pojem a dá se sledovat dneska už v podstatě cokoliv a sbírat enormní množství dat. Ale pokud jenom monitorujeme, nevíme co, nevíme proč, tak tento koncept nemá smysl. Potom je potřeba určit si, kdo by k takovým datům měl mít přístup. Pokud nevyužijeme možností znalostí za našich zaměstnanců, tak určitě není tento koncept k ničemu. A pokud si nezřídíme nějakou síťovou infrastrukturu, na což se dost často v podnicích zapomíná, vzít opravdu od základu a být připraven s těmito daty pracovat, tak opět ten koncept selhává. Co je důležité si uvědomit, je, že ač spousta firem, doufám, že se žádná z dodavatelských firem neurazí, tak slibují často od průmyslu nebo technologií pro průmysl 4.0, že to vyřeší všechny jejich problémy. Tak to nikdy asi nebude a ne všechno, co na papíře nebo v nabídkách vypadá zajímavě, bude aplikovatelné pro každou firmu. Je potřeba spíše se zamyslet nad tím, co má aktuálně pro danou organizaci význam, a tady jedno zlaté pravidlo určitě bude, že důležité komunikovat napříč celým výrobním procesem a se všemi jeho účastníky a hledat ty místa, kde by se mohlo zavádět postupně nějaké technologie a při nějakém rozumných úvahách do budoucnosti to může být ta cesta k průmyslu 4.0. Nemusí to tedy nastat úplně hned, ale postupný rozvoj technologií určitě dokáže přinést do výroby ty změny, které od průmyslu 4.0 očekáváme. A dovolil jsem si tady použít jeden citát, kdy internet věcí je krásné pojmenování, ale v podstatě tam ani trochu nejde o ty věci, jako o ty data, která sbírají, a jejich využití. To využití je opravdu klíčové pro to, aby společnosti byly úspěšné při využití tohoto konceptu. Dal jsem tady ještě jeden snímek takhle k zamyšlení. Shrnu ho, nemusíte ho celý číst. V podstatě za poslední roky se snad každá důležitá organizace potřebovala vyjádřit k tomu, kolik bude propojených zařízení ve výhledu do nějakého roku 2020. Když jenom rychle proletíte ty čísla, tak zjistíte, že úplně přesně se neshodne nikdo. Ale zajímavé je, že opravdu každý očekával, že ta křivka nárůstu těchto zařízení bude exponenciálně narůstat. A je potřeba tedy opravdu zamýšlet se nad tím, jak využívat těchto připojených zařízení, které v minulosti třeba nikdy ani nebylo zvažováno, že by se do systému nebo do internetu připojovaly. Abyste si mohli udělat trošičku větší přehled o konceptu průmyslového internetu věcí, kdo z vás neměl zatím možnost hlédnout si předchozí edice, kde se nám postupně vyjádřovalo řada expertů, řada dodavatelských firm, které tento koncept podporují. Můžu doporučit zhlédnutí předchozích edicí, buď to na našem kanále YouTube, případně je možné dostat se skrz stránky, na které jste se registrovali na tento kanál, a případně z individuálního účtu našich časopisů je také možné sledovat, případně nás kontaktujte, jak se k ním dostat, a taky vám to zprostředkujeme. Teďka taková poměrně novinka na trhu.
Jak jsem řekl, že už to konečně vypadá, že se opouští od akademických debat, tak zrovna na akademické půdě, tedy nového centra pro průmysl 4.0, které se staví u ČVUT v Praze, vzniká nový koncept testbedu 4.0, tedy místo, kde by se měly všechny tyto technologie, včetně využití průmyslového internetu věcí, dát reálně odzkoušet. Podařilo se již nyní na to získat poměrně velké investice z různých míst a dokončuje se koncept tohoto testbedu, který bude na české poměry opravdu rozsáhlý. V rámci cyber testbedu bude propojen s jiným testbedem, který bude budován v Brně, a opravdu je to místo, které by bylo dobré sledovat. Jeho oficiální představení bude v září tohoto roku, určitě o tom budeme více informovat. Nicméně už nyní se sbírají nějaké první informace, kdy testbed podpořila například firma Siemens a Škoda, kde chtějí testovat svá zařízení a hledat nové možnosti těchto konceptů a využití v reálně v průmyslu. A je to takový pro nás i dobrý signál, že pokud se bude dařit tyto reálné projekty odzkoušet, nabízet do firem, tak v České republice může docházet většímu využití této technologie v praxi. Já bych pomalu rád přešel k dalším bodům programu, kdy během dnešního webináře dále vystoupí pan Tomáš Halva ze společnosti Beckhoff, který bude mít na starost téma analýza procesních dat v cloudu, a závěr webináře představí za společnost Advantech Marco Zampoli. Tady upozorňuji, bude to přednáška v angličtině, nicméně věřím, že pro všechny dobře srozumitelná. A závěrem mého vystoupení, než předám slovo panu Halvovi ze společnosti Beckhoff, bych vás rád pozval i na další akce tematicky spjaté s problematikou průmyslového internetu věcí, konkrétně největší naše konference k problematice 16. a 17. května v Brně pod názvem Digitální výroba. A určitě v oblasti webinářů budeme v tématu pokračovat. Jedno velice blízké téma již 8. března, budoucnost RFID, které taky do konceptu poměrně důležitým způsobem patří. Takže budeme rádi, když se připojíte i pro další tato vysílání. Já vám tímto děkuji za pozornost k mému velice krátkému vhledu a aktualizaci problematiky ve vztahu k současnému trhu, a velice rád bych do programu přivítal již zmíněného pana Halvu ze společnosti Beckhoff, aby přestoupil se svou prezentací. Takže máte slovo. Dobré dopoledne. Děkuji za slovo. Já bych se rád představil na začátek. Já jsem ze společnosti Beckhoff a rád bych vám dnes pověděl několik slov o tom, co už maličko bylo zmíněno mým předřečníkem, panem Smolíkem, a to jak vlastně rychle vyrobit výrobek, jak ho vyrobit individuálně, ale jak zvýšit účinnost toho strojního zařízení, jak odhalit plýtvání a jak udržovat strojní zařízení v dobré kondici. A je asi podstatné, co všechno pro to budeme potřebovat. Budeme potřebovat analyzovat tu výrobu. Budeme potřebovat analyzovat data a procesní. Jak dneska už... Pane Halvo, máme tady upozornění, možná trošičku zase nahlás ten mikrofon, v tom nastavení trošičku zvýšit hlasitost, prosím. Takže zkusím trošičku více hlasitost. Je to teď lepší? Můžeme pokračovat? Možná ještě jestli by šlo trošičku, nebo jestli to máte na maximum, nevím. Takže tak to maximum může být? Je to lepší? Zkuste, doufám, že tam nebude moc velká odezva, když tak bych upozornil, zkuste. Dobrá. Takže pojďme na to, trošičku taková motivace na začátek. Potřebujeme mít detailní informace o výrobě. Jde o to, aby jsme
těm datům mohli přistupovat jednoduše, aby to nebylo moc komplikované. Takže, pane Halvo, já poprosím trošičku teda vaši hlasitost tlumit a účastníky poprosím možná reproduktory trošičku výše, aby jsme se dostali na nějakou optimální hladinu. Takže zkusme takhle trošičku níž vaši hlasitost, pane Halvo, a ostatní poprosím trošičku si přidat hlasitosti. Takže zkusíme tímto způsobem. Tak jak bude znít hlasitost teď? Je to reálné? Můžeme pokračovat? Pokusíme se, snad ano. Dobrá, takže já budu pokračovat dál. Nejde mi jenom o to ty data nějakým způsobem pozbírat. To asi samo o sobě nepomůže, ale proto tady mám ten červený vykřičník. Je obrovsky důležité ty data analyzovat, zjistit, co vlastně potřebujeme. To důležité z těch naměřených dat dostat. A o tom se dneska budu chtít bavit a budu se chtít bavit o tom, jakým způsobem, opravdu jak to prakticky udělat. Máme jako firma Beckhoff na to nějaké nástroje, chtěl bych vám je ukázat a chtěl bych vám ukázat, jak je zaintegrovat vlastně do stávající výroby, do stávající infrastruktury, případně jak tyto nástroje použít pro tvorbu vlastně nových aplikací, nových strojů. Co dnes vidíte? Začátek trošku teorie. Koncept publisher subscriber je proto naprosto nutný, takže tento vám ukážu. Budu následovat něčím, čemu říkáme Trinket IoT. Trinket pro ty z vás, kteří už Beckhoff znají, tak zní toto slovo už trošku známěji. Je to náš vývojový balík a zároveň runtime automatizačního softwaru, který Beckhoff používá. A já se chci dotknout vlastně v jeho části IoT pro použitelnou pro konektivitu. Potom trošku hardwareu. Máme hardware, který přímo je určený pro sběr dat, tak tento bych vám chtěl ukázat. A posledním tématem, logicky, když už ty data máme nazbírány, tak posledním tématem je Trinket Analytics, neboli jak ta data zanalyzovat a co z nich všechno lze dostat. Takže pojďme rovnou na to. Já jsem zmínil ten koncept Publisher Subscriber. Proč vůbec o něm hovořím? Je to poměrně nový koncept pro to, aby jsme se vysvětlili, že s tímto konceptem je možné velmi rychle, efektivně vlastně dostat data z výroby. Představme si, máme tady na levé straně nějaké zařízení, dejme tomu PLC, nebo tady máme ukázáno Embedded PC, které sbírá data, řídí výrobu, je to nějaké PLCčko na stroji a to se může stát publisherem, který poskytuje data. Poskytuje data do takzvaného message brokeru, to je služba, konektivita, která ta data ukládá do cloudu. A zároveň je poskytuje všem takzvaným subscriberům, kteří o ta data stojí. Mohou to být, jak je tady napravo znázorněno mobilní zařízení, ale mohou to být i jiné stroje, může to být nějaká pracovní stanice, může to být jakékoliv IoT zařízení připojené k danému cloudu. No a podobně opět jakékoliv zařízení, pokud data chce zase poskytnout, připojí se, publikuje data message brokeru a opět zase jiné zařízení se jako subscriber na ta data hlásí. Důležité je to, že celá komunikace tímto způsobem je z toho zařízení odchozí. To znamená, není velký problém nakonfigurovat veškeré firewally, veškerou IT infrastrukturu tak, aby jsme tu komunikaci dokázali zprovoznit. Další věc je ta, že používáme dneska standardizované, lehké, jednoduché protokoly MQTT, AMQP, které jsou pro tento účel vhodné. Takže tyto protokoly opět doporučuje i model RAMI 4, o které možná jste někdy slyšeli. Je to věc, která dneska už by měla být standardem. Chci se zmínit o důležité věci, tady tento koncept v cloudu.
není nutně potřeba brát jako za záležitost nějaké veřejné sítě dat, která by měl vidět kdokoliv a kdykoliv. To samozřejmě často není potřeba nebo není ani žádáno. Samozřejmě veškerá tato technologie je možná zprovoznit v takzvaném privátním cloudu, to znamená uvnitř výrobního závodu v rámci lokální sítě dané společnosti. Mohou tam fungovat naprosto stejné principy. Může tam být lokální message broker, lokální publisher, lokální subscriber, naprosto stejně jako při připojení do těch veřejných cloudů. Tady máme některé ty veřejné cloudy zmíněné. Asi největší jsou od Microsoft Azure, od Amazonu, případně od SAP HANA. Tady tyto cloudy jako podporuje. Podporujeme i jakékoliv jiné cloudy pracující na těch standardizovaných protokolech MQTT, AMQP, případně OPC UA. To je další komunikace, která dneska standardně se asi nejběžněji používá. Takže Thinket IoT, jak jsem zmínil, je právě nástroj pro konektivitu. Tímto způsobem se data z procesu dostanou do cloudu. Zajímavé je třeba i zmínit to, že podporujeme i mobilní zařízení s technologií PUSH, takže například pokud uživatel má tablet, má mobilní telefon, má nějaké inteligentní hodinky například, tak může bez problému tady tato zařízení zakomponovat do toho cloudu a dostávat ty správné informace, ta správná data, která potřebuje. Konkrétně, jak potom uživatel vlastně funguje, máme k dispozici několik rozšíření našeho vývojového nástroje Thinket. Nebudu je tady všechno jmenovat, vidíte všichni před sebou, snad jenom zmíním IoT Communication, je to věc, která připojí komunikaci ke cloudu. Data Agent je gateway, IoT komunikátor integruje mobilní zařízení a máme i Communicator aplikaci pro mobilní zařízení přesně naprogramovanou. Tam si vlastně stáhnete z úložiště nebo z takového toho úložiště aplikací, ať už je to Google Play nebo všechny tady tyto nástroje, které si všichni asi znáte, tak odsud si stáhnete aplikaci, kterou máme předpřipravenou, připojíte do cloudu a můžete využívat ta data, která ten váš cloud okamžitě zprostředkovává. Takže toto všechno je připraveno. Vy nemusíte nic programovat, není potřeba znát veškeré detaily těch protokolů, není potřeba znát způsob, jak programovat mobilní zařízení. Tady tyto záležitosti máme pro vás již připraveny. Jak to potom funguje, když si představíme opravdu reálné zařízení, reálné stroje, případně vyrábíme nové stroje? První situace, máme nový stroj. Ti z vás, kteří znáte Beckhoff, vám něco říká Thinket 3, aktuální verze našeho vývojového balíku. Tady tato verze v sobě již má integrovanou vlastně podporu veškerých těchto protokolů, takže sám o sobě vlastně Thinket 3 můžete připojit přímo do cloudu pomocí těchto standardizovaných protokolů. Jednoduché, efektivní. V případě, že by uživatel používal některé starší verze našeho vývojového balíku, měl by vlastně Thinket s verzí 2, na něm by běžel již PLC kód a chtěl by přitom toto stávající zařízení připojit do cloudu. I to je možné. Není vůbec potřeba žádným způsobem zasahovat do stávajícího PLC kódu. Jediné, co je potřeba,
tak pomocí tzv. ADS komunikace, to je naše standardní komunikace, zapojit data agent a tento data agent se právě postará o přenos dat zase do toho cloudu. Podobným způsobem by to fungovalo v případě, když máte stroj třetích výrobců. Řeknu jakýkoliv stroj, který pouze umí komunikovat standardizovaným protokolem OPC UA. V tomto případě opět máme data agent pro OPC UA, který zprostředkuje zase tu konektivitu do cloudu. Takže tímto způsobem můžete pokrýt veškeré připojení ať už nového zařízení, stávajícího zařízení, případně i zařízení, které samo o sobě nepoužívá Backhoff PLC, ale používá třeba PLC někoho jiného. Tady ta čtvrtá záležitost je situace, kdy potřebujete sbírat data. Potřebujete, dejme tomu, v chemickém průmyslu máte mnoho dat, ale nemáte zrovna k dispozici nějaké velké PLC, nebo ty data sama o sobě nepotřebujete nějak jakoby, řídit tu technologii úplně, prostě máte zvládnutou, ale jediné, co potřebujete, tak ta data nazbírat. Pro tento případ máme k dispozici zařízení, které se jmenuje EK9160, říkáme mu IoT coupler. Je to prostě jednoduchý komunikační modul, který uvnitř má již vlastně poskytnutá komunikační rozhraní, komunikační funkce, které přímo dokážou propojit vstupní výstupní signály do cloudu bez jakéhokoliv zapojování nějakého PLCčka, případně bez nějakého dalšího zařízení typu průmyslové PC nebo nějaká pracovní stanice. Sám o sobě tento coupler umí připojit vstupně výstupní signály a umí je poslat do cloudu. Jednoduchá konfigurace, jak tady vidíte, prostřednictvím webového rozhraní, takže vy se na ten IoT coupler připojíte pomocí prohlížeče, vyplníte vlastně adresu message brokeru, vyplníte přihlašovací údaje a v tu chvíli se IoT coupler připojí do cloudu. Následně automaticky rozpozná, jaké vstupně výstupní zařízení má na sobě připojené, jaké vstupy a výstupy můžete z toho procesu vlastně ovládat, případně jaká data vlastně budete sbírat. A jednoduše zakliknete ty vstupy, ty výstupy, ty kanály, které budete sbírat a přenášet do cloudu. To vše, nic potřebného dalšího není, tak to jednoduše je možné nazbírat data z procesu a poslat je do standardizovaného cloudu. No a teď to, co jsem sliboval, když ta data máme nazbírána, tak máme zde poslední oblast a to je, co s těmi daty udělat. Je potřeba samozřejmě zanalyzovat, nějakým způsobem předzpracovat, protože sama o sobě surová data můžeme ukládat, nicméně pokud nebudou nějak předzpracována, tak bude poměrně obtížné se v nich vyznat a cloudy se umožňují takzvané nekonečné úložiště, ale asi je potřeba trošku to optimalizovat a hlavně z těch dat dostat to, co uživatel potřebuje. A z těchto důvodů máme opět další rozšíření našeho Twinkedu, a to se jmenuje Twinked Analytics. Twinked Analytics, opět tady máme několik položek, které nebudu v tuto chvíli úplně nějak do detailu probírat, protože to by překračilo vlastně možnosti časové, které máme. Ale abyste měli alespoň jednoduchou představu o tom, jakým způsobem by ta analýza fungovala, případně co všechno je možné, tak si představme, že můžeme cyklicky data ukládat, můžeme je ale pomocí například této Analytics Library je můžeme zpracovat přímo na PLC zařízení. To znamená, v okamžiku, kdy data jsme nazbírali, tak ještě před tím, než je do toho cloudu pošleme, tak je knihovnou
připravených funkcí můžeme analyticky zpracovat. Ta knihovna je poměrně rozsáhlá, máme možnosti použít funkce statistické, funkce pro condition monitoring a tak dále. Případně pokud by uživatel nemohl najít funkci, kterou potřebuje, samozřejmě si ji může naprogramovat uživatelsky, ať už v běžných PLC jazycích, ale může použít i real-timeové zpracování C++ kódu a případně, pokud dává přednost MATLABu, Simulinku, tak může využít i model, který se naprogramoval v MATLABu. Všechno toto možné je a navíc můžeme k těm datům přistupovat i tak, že se na ně podíváme v takzvaném Scope View Professional, což je nástroj, který je určený pro poměrně sofistikované zobrazování trendů a obecně prostě pro grafické zobrazování naměřených dat. Takže když se na to podíváme jako na celek, tak si představme PLC ve formě našeho průmyslového PC, jak doufám, mnozí z vás víte, Pechov má technologie na platformě PC, ať už na platformě tzv. Velkých Windowsů, případně na Embedded Windows. Na této platformě běží PLC, případně zpracováváme vlastně ten kód v MATLABu, případně v C++. A na těch datech, která jsme naměřili, můžeme použít vlastně ty naše knihovny analytické, kterými je předzpracujeme. Následně ta data můžeme buď poslat do cloudu, nebo je můžeme zobrazit na nějakém zařízení, na nějakém panelu, případně na nějaké pracovní stanici pomocí Thinket HMI, pomocí vizualizace, zobrazit jejich trendy, případně je uložit do databáze, nebo jakkoliv jinak s nimi pracovat. Takže tímto uživateli dáváme poměrně široké možnosti, jak s těmi daty nakládat. Na závěr, co z toho vyplývá? Líbí se mi zejména to, že to není jen o sběru dat, ale zejména o tom, že ty data využijete pro optimalizaci vašich strojů. Máte ta správná data, abyste stroj přenastavili, abyste ho vlastně udržovali. Dneska byla zmíněna projektivní údržba. To vidím jako správný nástroj pro udržování strojů v dobré kondici. Tím pádem samozřejmě zařízení bude lépe dostupné, bude lépe možné plánovat jeho údržbu a data, která máme k dispozici, nebudou závislá na tom, kde je právě stroj, nebo respektive kdo s těmi daty bude chtít a potřebuje pracovat. Za stejnými daty, jenom s jiným pohledem na ta data, může pracovat operátor, s jiným pohledem může pracovat údržba a s jiným pohledem samozřejmě může pracovat manažer. Z pohledu výroby toho stroje, z pohledu vývoje, je opět poměrně zajímavá situace, protože doufám, že to, co jsem dnes vám ukázal, tak je způsob, jak velmi rychle, efektivně, ale přitom s velkou volností naprogramovat IoT aplikaci a komunikaci IoT zařízení versus stroj, nebo stroj versus stroj, anebo jakékoliv jiné IoT zařízení versus IoT zařízení. Takže není to jenom o rychlém a efektivním vývoji aplikací, ale samozřejmě ve finále i o nižší ceně za vývoj, za hardware, za software toho daného zařízení. Takže toto celé my doufáme, že našim uživatelům přinese to, co obecně Industry 4.0 doufá, že bude. A to je vlastně to, že všichni budeme trošku blíž uživatelům a budeme mít jistý náskok
před těmi, kteří tady tyto principy využívat nebudou. Takže toto byl aspoň takový krátký vstup do toho, jak Backhop vnímá analýzu dat a vlastně jejich využití. Já děkuji za pozornost. Děkuji panu Halbovi. Ještě bych ho poprosil, jestli bude k dispozici na závěrečnou diskuzi, případně pokud máte někdo rychlý dotaz, můžete využít ještě chatu a než se připraví na další prezentaci, tak určitě je možné ještě odpovědět. And let me now introduce to Mr. Zampoli from Advantech, and I would like to invite him to turn on his mic for his speech. I hope you can join us right now. V každém případě, pokud byste měli dotaz i na pana Halvu, který třeba nebude během dnešního dne zodpovězen, tak můžete se obrátit i přímo na nás. My vám určitě zpětkujeme jeho odpovědi nebo na něj dáme kontakt, takže určitě je to možné. So, Mr. Zampoli, can you turn on your mic? It's on the left side. It's near my green name right now. It's a sign of mic, and if you can turn it on. Tak, já poprosím chvilku strpení, než se nám pan Zampoli, kterého tady vidím probíhat myškou, připojí. So, once again, Mr. Zampoli, oh, I can see hello, you. Hello. So, oh, I can hear you. It's your time. You can start your presentation right now. Okay, wonderful. Thanks a lot, everyone, for joining this webinar. My name is Marco Zampoli. I am a producer for Industrial IoT division in Advantech, and today this 30-minute presentation will just provide you a glimpse of what Advantech is already able to do, because we are already in the IoT market, in the industrial IoT market, and we think that our solution is ready to make your factory become digital and to have a lot of success in the market. First of all, I think it is quite important to discuss about the overview of Advantech industrial IoT evolution. This means that everyone is speaking about the cloud. Advantech is already able to provide a full service in the cloud, could be cloud on premises. This means Advantech is able to offer the storage solution and the server solution, and could be something connected to the cloud. So when we need to interface with, for example, with Microsoft Azure. Nevertheless, it is important about edge computing and Fox server. This means that beside all the cloud development that we already did, today I will show you how important is being able to keep the edge computing and the Fox server. What does it mean? Edge computing is to be able to have something flexible, reliable, and that can be connected to the cloud. Here you can see in this line, or something that is close to the field, close to the sensor, close to our machine, able to integrate the information, not only a gateway that is gathering information and providing to the cloud, but something that can really act as a subsystem server. Furthermore, it is even important a fog server, so something in between the edge computing and the cloud server, able to provide computational power. Why? Simply because in the future we will have connectivity problem, we will have always the need of real-time performance, and then we will have a security concern. So these three main topics are what is making us to think that edge computing and Fox server will be one of the important topics of the Industry 4.0. And this is just what Advantech is doing. Advantech is one of the worldwide leaders about the hardware platform, but it is not anymore only this. What we are doing right now
is to be able to provide a complete solution, including hardware plus software integrated, and in order to have a SRP solution, a solution ready package. And in my presentation, I will show you what we are doing and why we are doing this. But first of all, I think it is quite important about the evolution of the market. On the gray slope, the first one, this one, you can see already what we are doing. So we are providing innovative and up to technology evolution embedded hardware platform. Not only, we need to create a SRP, solution ready package, in order to provide what the customer is looking for. And then last but not least, as you can see, everything is happening at the same time. We are going to provide cloud service in order to integrate everything. Take care that in this picture, no slope is getting stable or is declining. Everything is ramping up. The key point is that Advantech wants to be a leader over this kind of solution, able to provide you not only anymore the embedded platform, but a solution ready package. And Advantech identify different application areas, different vertical market. Why? Because we saw that it is not anymore a generic platform. It is a platform ready with the software, ready to go into the final solution. This means that we identify different markets like transportation, like networking, energy environment, industrial equipment. But today I want to discuss with you about intelligent factory. This is the point. When we have a factory, we have different solutions. In the beginning, Advantech identifies six main areas into the factory floor, shop floor. And it is machine monitoring and predictive maintenance, machine automation, factory energy management, factory environment, equipment monitoring, and MES integration. This means that in every plant, we are able to find this kind of application. Before, a system integrator or an end customer was looking to find this kind of solution in the market just for the hardware and was just integrating. What is new and why it is so important? Because Advantech created what the so-called SRP, solution ready package, for the different application. So we have one dedicated for factory visualization, one for factory facility management, one is for factory equipment connectivity, and the other one is for logistics. So everything is needed. What does it mean? That when we are discussing with the customer, we can have this kind of solution in our concept in order to discuss with the customer, not anymore a generic offering, but the customer can really deal with us and our system integrator, of course, in order to reach the market. Not only. This is the point why we decided to have SRP, so solution ready package, in our offering. Usually in the past, the time to deliver a solution was fixed, and the customer and the system integrator and the end customer was spending a lot of time over the hardware and software validation, because the integration was done by the end customer. And then only this small part was used to discuss about service, additional service, added value service. Right now with SRP, you can easily have the same in the same time. The validation is taking really, really small, because Advantech is taking care about the validation. But the main point is that the evolution is managed by your service. So the added value is what is thinking. And the result is that you can decide to have the same time to market as before,
But increase the time you are using to deploy your added value. And you can decide to be more flexible and more fast to market. But then you are just impacting a little bit about the value. The key point, take care about the difference between option B and option A. Option B and the past. In option B, you are still fast to the market, but you still have time to develop more your core value, that is the violet area. So what I'm telling to you is that 1 plus 1, that is hardware plus software, is that it's not anymore equal to 2, it's equal to 3. Think about what we were discussing in the previous slide, but even think about the solution of 1 plus 1 equals 3. What does it mean? This is just a joke, but this is showing you the following. If we are able to have platform plus operating system plus application plus ecosystem pattern, because Advantech is able to offer you even a wide team of ecosystem pattern that can integrate. So again, the message is that starting from the hardware plus software, the validation, everything is on the shoulder of Advantech and his pattern. You just need to take care about how you want to make unique this solution. But here I want just to help you to understand how we are doing this kind of approach. First of all, the marketing message is important. Everyone in Czech Republic is aware about UNO. Everyone is aware about our wonderful HMI system. But what about the application? That's why we have developed 6 different brochures that is helping to explain you and to understand what we are able to offer right now in the market, which is the added value we were discussing before. The key point, this was the direction I was providing at the beginning. Now I want to show you really how we are going to implement it. And even for the demo application will not anymore simple demo application done to show to the customer, okay, this is something that you can use. The demo application will be something really enabling the end user application. Remember, validation is done by Advantech, the added value is done by you and your customer. And this is just the overview of what Advantech is offering. This is the complete overview of the solution of Advantech. I'm not telling you that all these components are there in every customer we are visiting. I'm not telling you that this kind of application is everywhere in your shop floor. I'm telling you that Advantech has different solutions for different applications. The key point is that everything is coming back to a single blueprint overview of a solution from the OT level, equipment machine, up to the server level, that is the cloud. As I was telling you, here on the cloud, we can speak about local on-premises server, or we can speak about something in the cloud, a service that can be hosted by Azure, for example, Microsoft Azure. And here I will just provide you the information about what we really have, because this is just a vision, but it is not only a vision. It is something Advantech is ready to go. That's why we were speaking about how to empower now your digital factory. This is the key point. Let's start with the factory equipment connectivity. Here in this solution that we are calling FEC, factory equipment connectivity, we are able to provide you the hardware, we are able to provide you the soft PLC, and we are able to provide you the communication.
Communication can be done to a remote I/O, could be done, for example, to a servo motors. Everything is done. And then what about the rest of the automation pyramid we were looking before? We are just having different protocols able to discuss and able to communicate through OPC UA or Modbus. And then on the cloud, we can have our solution, or you can have an interface with third-party big data analytics. Another type of solution. This is what we are calling FEC 220. But as you can see, it is just changing the bottom layer. The cool point is that when we are arriving to the communication, all the examples that I'm going to do are always the same. This means easy integration, flexible application. Because one of the key points in today's challenging of Industry 4.0 is to integrate different plant, integrate different technology. That's why for the bottom, for the OT level, we have different solution. And for the higher levels, for the MES, for the ERP, we have a common layer. This means integration over your facilities. This means possibility to have a real strong extended supply chain. This means from the beginning of the raw material up to the finished good, we are able to provide you the complete solution in a vertical way from the OT to the IT, in an horizontal way from the beginning to the end of the finished good. Then I want just to highlight you another solution, that is the visualization. So today I decided to focus more on the equipment connectivity, how to make our machine, our production line smarter, and how to make our process being able to be visualized, not only. For example, at the moment, we have a complete solution. Here you can see that we have embedded box PC, or we have complete HMI solution powered by SIM Manager. What is a SIM Manager? SIM Manager is simply a high availability solution for our shop floor. Usually, before the virtualization took place in the market, for every unit, you must have a single PC. This single PC was called SIM Client. This means that we need to have an operating system. We need to have storage on site. And then the different subsystems are connecting and exchanging data by itself. The point and the revolution is that together with SIM Manager, we are able to provide a solution where all the information are stored in a remote server that can be on cloud or can be on premises. And then the different units are, let me say, dummy units, what we are calling zero client. Zero client means no storage. Zero client means no operating system. You just boot with a specific BIOS that we are providing, connect to the server, and download all the application from the server. What does it mean? We are just decreasing with our solution the total cost of ownership. Because if you have any problem, you just need to swap the hardware and do no configuration. Just connect and everything will work fine. And this is how to get more in touch with the Advantech product. This means how to explain to the customer what we are able to do. So, this is just a summary, but the key point of today is I want to show you what Advantech is able to provide to your production line. Not anymore just part number, just hardware, but at the end, before we were speaking about solution, but this is the most important part for your factories. We are able, with our concept and with the system integrator with the pattern,
to increase your KPI in production. This means, do you remember with the time that you are saving over the validation, you can simply have your system running in a more efficient way because you have more time to develop all the strategy behind. This means more efficiency, more less energy, because we have more energy efficiency, and we have an increment of the production. This means that the delivery cycle can arrive up to 50% shorter than before. But as I was telling you, Advantech is not only just a platform company. We are even much really, really strong on the platform level. So all the concept I was discussing with you before must be applied to this kind of solution. What we are doing now, we know that we need flexibility in production. We know that flexibility is important. And that's why, starting from 2017, we are just completely renewing our portfolio, both on the automation panel, both on the embedded fanless PC, to become modular. This means more flexibility. This means easy customization. This means fit the application request. When we are facing a new challenge in our factory, in this way, it is much easier to deploy. This means that every unit is modular. We can have a base unit, and we can have a second layer, but let's see in details. I want to start with the HMI first. What we are doing is just simply detach the display from the box unit. This means that every HMI at the end is composed of two parts that can be assembled locally and can be swapped locally. This means if you want to upgrade your system, no problem. This means if you want more flexibility, for example, when you are working in the fine tuning of your application, you can do. This means easy maintenance, because instead of changing a complete machine, you can change just the display. And the box behind is the same. And this means easy customization. The customer can select the performance they need, the application can require the display that they need. Even for the evolution in the second step, we can do this kind of application. Not only. When we are speaking about PC, I think modularity is quite important. I will use this slide to explain you the point of IDOR, what we are calling IDOR. In every HMI, in every embedded fanless PC, we are speaking about modularity as one of the key points. IDOR is just a small module that is in all the products coming from Advantech. This means in starting from the smallest up to the most powerful one, you can even find in the HMI. So IDOR is everywhere. What does it mean? That you can use this grade of customization for your customer. Think about having the opportunity of add 38 different I/O modules in your devices. When I'm speaking about I/O, I'm starting from the easiest one, that is digital input-output. I'm arriving to the most complex one, that are the industrial protocol. I'm speaking about Profinet, Profibus, EtherCAT, and so on. All of them are enabled in our solution, but all of them are just used when you need. So you don't need to buy a huge product to use what you just need for one time. For a specific project, you can develop your solution and then just adapt. This is the point. And why we are doing this? Let me say, because we are able to reach cost efficiency, we are able to be integrated. Because I'm not speaking about adding a second module. I'm speaking about adding a module that will be integrated completely
integrated in our hardware. Then what about the lead time? If the customer or if the deployment requires something new that we can add with Eudora, you are not even interfering with the scheduling because it is simply an add-on. No modification are needed. All the certification are valid because we are testing and certify everything. Not only. Think about the protocols we were discussing before. With this kind of solution, you are really able to make the customer, to make the final customer, to make the solution ready to the customer because it is a complete and ready to go solution. Last but not least, I want just to discuss about the CPU. In all the four factors you saw before, could be the slim one, could be the automation panel, so the HMI. We are starting from the smallest CPU. We are speaking about Intel Quark. We are speaking about RISC CPU. Up to the top one, we are speaking about Core i7. All of them are always panels, are always with complete reliability design. This means being able to have an operating temperature between minus 20 plus 60 as a minimum. How we can reach this? Because we design the product not starting from an existing board. We are just designing the complete product based on the specification. We are clear about what the market is looking for, and we are clear about what are the needs of our product. And starting from this, we are developing and modifying our own product. This means even that when you are working with Advantech, you are not working with a company who is taking something from the market and assembling. Advantech is a company doing from the design up to the final solution ready for you. Even in terms of reliability, it is quite important because in terms of reliability, you have a life cycle, you have the best impact because you are speaking with the manufacturer, a complete manufacturer solution. So this was my presentation of today. I hope that it has been interesting. Here you have our Advantech local office that today the responsible guy was not able to join. So feel free to contact us. Feel free to follow up on my discussion. Thanks a lot, guys. Thank you, Mr. Zampoli. I just want to switch mode for question and answer mode. If you have any question for Mr. Zampoli or Mr. Halva, you can ask. Takže ještě jednou česky přepínáme do režimu otázek a odpovědí, pokud by vás v současné době napadlo, co byste se rádi zeptali. Tak určitě je právě možnost. Maybe Mr. Zampoli, if I'm right, you are also joining Amper Trade Fair this year, and your product will be available to see in Czech market, is that right? Yes, yes, you are completely right. We will be in Ampercom with the Advantech own booth, and furthermore, myself and my team will be there to discuss with you. So to show you that what we were discussing today is already the reality in the market. Okay, thank you again. It seems there is no question directly in our streaming. So thank you both of you. And I would like to end this stream.
A na závěr mi dovolte tedy říct, že opravdu se blíží také veletrh Ampere, kde oba účastníci určitě budou přítomni s ukázkou těchto řešení, což mě přivedlo taky na upozornění na novinku z naší dílny. Takzvané Ampere Tour se uskuteční na veletrhu poprvé a jednou z tras je také zaměření na průmysl 4.0, kde budete mít možnost vidět aktuální řešení naživo, takže pokud byste měli zájem, tak www.ampertour.cz je také možnost. Já bych rád poděkoval ještě jednou česky i panu Halvovi za jeho dnešní výstup. Pokud opět budete mít jakékoliv dotazy, může kontaktovat přímo nás a rádi určitě zodpovíme. Takže všem účastníkům děkuji a bral bych toto vysílání za ukončené a doufám, že se líbilo jak v tomto online vysílání, tak ze záznamu.